Tak, tady pár... Jo, tak to ne. Tady pár půvabných zprávěček. Tahle je docela dobrá. V Hradci Králové se v noci ozýval divnej ruch a lidi měli obavy, že to je nějaká milenecká dvojice nezřízená, ale nakonec se ukázalo, že to byl bojovník s mečem, který hlasitě vykřikoval. Nějaký starší pán chtěl si zatrénovat s mečem a budil celý Hradec. Lupič útočil v obchodě paralyzérem, odnesl si vietnamské peníze pro štěstí. Tak, to je taky napováženou. Pan Okamura bude v Mladé Boleslavi vidět za výlohou. On si schválně vybral kancelář, aby byl vidět, protože on říká, že dělá všechno pro lidi, s lidma, na lidech a do lidí. A také za výlohou jsou v Holandsku taky, ale ne poslanci ani poslankyně, ale docela pěkný ženský. Za peníze. Učitelka vidí dvojmo. Se lekla. Ve třídě má samá dvojčata. Ale pro uklidnění, ale zároveň je to zdůraznění té hrůzy. Prosím vás, není to u nás, ale ve Vietnamu. Takže jak pozná ty dvojčata vietnamsky, to už si vůbec neumím představit. No a tohle je pro zasmání. Pan Rittig chce po Transparency International 100 000 a omluvu za poškození dobré pověsti. Já bych jeho pověst mít nechtěl a ta se určitě poškodit nedá. Tak, to by bylo všechno.